Pak je tam teda nějaká ta konkurence a idempotenci, ale to už je vlastně, o tom jsme se tady tak nějak bavili, že tam fungují ty zámky a funguje to, ty mystické zámek funguje to na základě verze toho streamu a idempotenci, o té jsme úplně nemluvili, ale na to je založená na tom event ID. Takže v podstatě v nějakém základním nastavení, pokud si nehrajeme, elaborujeme s posíláním verzí toho streamu, s vyžadováním té příslušné verze, tak to funguje tak, že události, které už byly zapsány, to znamená mají stejné event ID, tak už se znova nezapíšou. Pro mě na klientovi to znamená to, že když já pošlu dávku událostí a ty události už tam existují, tak přes tohoto typu API dostanu response ve stylu ano, v pořádku, podařilo se mi to tam uložit. Nehodí mi žádnou chybu, jenom prostě tam ty události už znovu neuloží. Pokud se pak zároveň laboruje s nějakou verzí toho streamu, tak tam se pak ta idempotence jako chová trošku jinak. A zase odkážu na tu dokumentaci, je to relativně dost složitý a jsou tam jako možnosti poměrně jako široký, jak to nakonfigurovat a jak se to potom chová. Ale v tom základním nějakém nastavení ten event store dělá všechno pro to, aby všechny ty události byly idempotentní. Takže není se toho potřeba úplně bát. Zajímavá věc, co tam je, ale teď se to týká jenom toho TCP API, tak to jsou nějaké subskripce k tomu streamu. To je věc jako dobrá, pokud právě děláte nějaké klienty a potřebujete se dozvědět o tom, že do nějakého streamu přibyla událost. V podstatě v nějakém reálném čase. Ne tak, že se sami zeptáte toho streamu, ale tak, že ten stream sám vám ušle ty nové události. No, takže to jsou nějaké subskripce. A pomocí tohoto API to udělat nejde, ale dají se tam využít techniky typu long pooling, kde vlastně já periodicky se ptám na ten stream a zjišťuju právě, jestli tam něco přibylo nebo ne. Jo, ale už to není jako kdyby taková paráda jako toho TCP API, kdy opravdu založím subskripci a ten event store, když se mi ve streamu příslušném objeví nějaká událost, tak mi to pošle. Jo. Takže tím se dá dělat jako krásný krásně se dají dělat věci v reálném čase. V podstatě na tomhle principu asi fungují různé dashboardy, potom, které třeba dokážou tu databázi monitorovat. V podstatě jsem připojený na ten systémový stream. Když mi přijde nějaká událost, mě se to tam okamžitě dostane a já pak dokážu ty události zpracovávat třeba i tak, že pošlu přes nějaký websockety nebo něco, pošlu tu událost do uživatelského prostředí. Takže v tom jdu dělat poměrně pěkný věci. Jsou tam nějaké aktuálně v těch jako stable verzích jsou dva typy těch subskripcí. V nové verzi v té 3.1 se bude ještě další typ. Zmínil tady všechny tři. Ta první to volatile subscription. To je taková subskripce, kdy to funguje na bázi toho, že já mám klienta. Ten klient se mi tam připojí a já dostanu ty události, které vzniknou v tom systému, které jsou tam přidány od té doby, co se mi tam ten klient připojí. To znamená, nedostanu ty historické události. Takže je to potom o tom, že si musím ty staré události nějak získat sám. Dostanu prostě jenom to, co tam přijde od té doby, co jsem tu subskripci jako založil. Pak jsou tam catch-up subskripce a ty zase fungují na principu, že já, když se tam přihlašuju, tak já řeknu, od které události to chci dostat. Takže potom od té události, kterou specifikuju, tak dostanu všechny události. Prostě mi to postupně pošle všechny události od té doby, co tam vznikly a co budou v budoucnu vznikat. Takže tohle je velmi dobrý na to, že já někde na tom klientovi si právě můžu držet, jakou událost jsem dostal poslední, a když se po nějaké době, po několika dnech třeba připojím znova, tak já pošlu, udělám tuhle subskripci, pošlu prostě tu událost, kterou jsem měl naposled a dostanu všechny, co tam byly. Pak jsou tam ty poslední, ty persistentní subskripce, ty budou až na nové verzi. A zase, ty jsou relativně složitý, v dokumentaci už je to nějak jako popsaný, ale v podstatě spočívá to v tom, že stav těch subskripcí se drží přímo v té databázi. To znamená, že asi, že ta databáze si pamatuje si, co mi poslala jako naposled. A má tam ještě potom nějaké věci, které řeší, když mám připojených těch klientů víc, když mám víc těch subskripcí k jednomu tomu streamu a on mi pak má posílat ty události
prostě aspoň do jednoho třeba toho klienta, který je připojený. Má tam právě mechanismy, které se pak dají nastavit, kdy třeba je tam nějaké nastavení, že musím, mám třeba připojených 5 klientů a spokojím se s tím, když tu novou událost dostane pouze ten jeden připojený klient, nebo jim musí dostat všechny. No, prostě takový ty klasický paterny z nějakých integrací, prostě tohle tam je, jo, z různých messagingů a takhle, takže tohle bude v té nové verzi, zase detaily se dají dohledat prostě v té dokumentaci a popravdě řečeno nevím, jestli tam to, co tam je napsané, jestli je nějaká finální fáze, jak to bude pak vypadat v té nastávající verzi, ve verzi 3.1. No, takže to berte trošku s rezervou, bude to mít prostě ještě zajímavější možnosti, než to má teď a jak to bude finálně vypadat, ještě není to jasné. No, nicméně ty subskripce jsou určitě jako kdyby zajímavá vlastnost právě a dá se na tom postavit poměrně zajímavý. No, tím se dostáváme k projekcím. To už je konečně, když jsme na té Lambdě, trošku funkcionální záležitost. Takže by ty streamy tak nebyly funkcionální, ale tohle už je trošku víc. Takže, co to ty projekce jsou? Projekce jsou nějaký dotazovací jazyk, v podstatě spíš API, které ten event store má a poskytuje. Je to napsané v JavaScriptu. No, takže poměrně jako zajímavý v tom, že ten člověk nemusí se učit žádný nový jazyk. A zajímavý, že je to kromě těch, co to nemá JavaScript. No, ale není to prostě žádný šílený dotazovací jazyk, který je mraky, ale prostě běžný programátor, který někdy dělal v nějakým podobným jazyku, tak se asi do toho rychle dostane. A vlastně ten event store v tom JavaScriptu poskytuje strašně jednoduché jaké fluent API. A zároveň má sílu v tom, že se tam dají do toho, nechci říct naimportovat, ale inkludovat nějaké už existující JavaScriptové knihovny. Dokonce se takhle ty projekce, které se v tom JavaScriptu píšou, tak se dají i testovat prostě nějakým nástrojem. Jestli někdo děláte JavaScriptu, znáte takový ty testovací frameworky typu Jasmine nebo něco takového, tak takhle se to dá testovat. Vlastně na té projekci je dobré to, že ono se dá testovat externě, že vlastně ten event store nemusí vůbec běžet, protože jak je to založené na těch událostech, tak já jsem schopný tam tu událost poslat. Takže já vím, že když mi přijdou tyhle 4 události, že výsledkem toho má být třeba jiná událost. Takže já to díky tady těm testovacím frameworkům jsem poměrně jednoduše schopný otestovat, že ta moje projekce bude fungovat. Takže nepotřebuji k tomuto běžící databáze. Existuje zase na internetu na to nějaký člověk psal takový krátký seriál, tak tam právě tady tuhle techniku toho testování používá. No, takže když tak odkazuju na tohle, pak tam někdy dám nějaké odkazy právě tady na ty zajímavé jako návody, jak s tím pracovat, protože je to poměrně zajímavé. Co možná dopadne špatně tady s tímhle přidáváním těch různých knihoven je to, že se tam jako v těch fórech ty lidi spekulují o tom, jestli je to dobrá věc, protože vlastně jako dovnitř té databáze, do toho, co se tam opravdu pak provádí za kód, tak dokážu takhle dostat prostě v podstatě cokoliv. No. Takže je otázka, kdyby mi tam někdo dal něco v tom JavaScriptu napsanou nějakou knihovnu, která mi tam jako způsobí pak nějakou paseku, takže to nemusí být úplně ideální. Takže asi se ještě bude jako tyhle možnosti se budou nějak hodnotit, ale teď aktuálně to ty knihovny externě umožňuje. A protože jedna z těch věcí celou toho komplexního procesingu důležitých je práce s časem, tak samozřejmě ten samotný JavaScript úplně nemá moc jako pěkný knihovny, nebo pěkný knihovny má, ale nemá pěkný jako základní funkce a práce s časem. Takže tohle je třeba jedna z věcí, které se tam opravdu jako hodně často takhle používají prostě nějaké externí knihovny. Takže je to JavaScript. Ty projekce nám umožňují zpracovávat události z těch streamů a umožňují nám na ty události nějakým způsobem reagovat. Dokážou budovat nějaký stav, to znamená na základě přehrání toho streamu, těch událostí, případně víc streamů. Mě zajímá nějaký stav, může být třeba, kdybych si chtěl jednoduše zjistit, kolik těch událostí v tom streamu mám, tak já vlastně aplikuju nějaké kusy, nějaké JavaScriptové funkce, aplikuju na ten stream těch událostí a ten stav je něco, co se předává v tom v rámci toho běhu prostě té funkce. No. Další věc, kterou to umožňuje, je právě vyvolávat nové události, takže dokážu jako kdyby tím dotazovacím jazykem, tím JavaScriptem
založit novou událost a dát ji někam do nějakého streamu. No. Další věc, kterou to možná je odkazovat na už existující události. Tam pak já na to mám nějaký use case, takže pak ukážu, co to ve skutečnosti znamená. A má to nějaký koncept kontinuálních projekcí. No, to znamená, že ona... já mám nějakou projekci, kterou si připravím na nějakém streamu těch dat. Ta se mi spustí, třeba mi to spočítá, jo, udělá to ten stav, spočítá mi to počet těch událostí. Jenomže já to nechci pokaždé spouštět ručně, a ten stav chci mít prostě kontinuálně, aby se mi měnil. To znamená, když přidám nové události, tak tahle projekce musí tu událost zpracovat a aktualizovat ten stav, nebo udělat něco, co prostě má, zpracovat nějakou událost, když přišla nová. Čili jsou tam pak nějaké dva typy tady těch projekcí, jedna je one time, a to je to, že se to prostě spustí jenom jednou, vygeneruje to nějaký stav, něco to udělá, třeba vygeneruje nové události a víckrát, když přidám další události do těch příslušných streamů, tak to nic už neprovede. A nebo to udělá to, že to běží pořád dál a na každou událost, která přijde do příslušných streamů, tak to reaguje a aktualizuje ten stav. A takže tohle je jako kdyby ten koncept těch kontinuálních jako dotazů, těch kontinuálních projekcí. Je to založené na nějakých funkcionálních principech. Takže jsou tam nějaké tři typy funkcí. Tohle je vlastně ukázka toho, jak nad tím streamem, nemůžu říct streamem, protože to je spíš série událostí, oni ty události nemusí být jenom z jednoho streamu. Takže tohle se jako kdyby dá aplikovat na nějakou sérii těch událostí. Jsou tam vlastně funkce, které jsou na každou tu událost spuštěné, to je to F1, F2, F3. Pak je tam funkce initial, ta má vybudovat nějaký počáteční stav. Jo. Ještě předtím, než se začnou přehrávat ty události, tak první věc, která se tam zavolá, tak je nějaká funkce initial, která připraví nějaký prostě počáteční stav. Pak je tam nějaká transformace, která ten stav umožní transformovat do nějaké podoby, která se nám hodí, kterou chceme jako zpracovat rozumět. Jo, takže když je to tady pak rozepsané, prostě jednoduchá funkce, která má jako parametr ten stav a pak tu vlastně událost. A tahle funkce dokáže ten stav nějak ovlivnit, něco s ním udělat, vygenerovat nový stav, transformovat ho prostě do něčeho dalšího. Tyhle funkce pak kontinuálně běží nad všema těma událostma z té série událostí, kterou můžeme zpracovat. Další funkce je tam ta transformace, takže ta pak dokáže vzít stav a dokáže ho přetransformovat do něčeho jiného. To je prostě nějaký výsledek, který by potřebujeme dostat na základě nějakého stavu. Opak je tam ta funkce initial, o které jsem říkal, slouží jenom k vybudování toho počátečního stavu. Čili tohle jsou jako kdyby naše nějaké výrazové prostředky, kterými dokážeme zpracovat ty události. Potom je potřeba ty události vybírat nějak z těch streamů. Potřebujeme tomu říct, z jakých zdrojů se ty události mají brát. No. Takže tomu se říká event selection, a to ten JavaScriptový dotazovací jazyk umí několik věcí. Asi jako se dá poměrně jednoduše podle názvu těch funkcí se dá zjistit, čemu to bude. Takže ta funkce from all, ta veme prostě jakoukoliv událost, která přistane v jakémkoliv streamu. No. Funkce from stream má jako parametr stream, ze kterého já chci ty události zpracovávat. From streams dokáže vzít nějakou množinu, prostě nějaký seznam streamů, ze kterých to chci zpracovávat. Tam je potom zajímavý to, že tam vlastně, jak jsem mluvil o tom, že ty projekce zpracovávají ne vyložené event stream, prostě stream, ale sérii událostí, tak tady vlastně, když zpracovávám události z víc těch streamů, tak tam dochází ke spojování těch událostí z těch jednotlivých streamů. Čili už to není jako kdyby jeden stream, je to spíš série nějakých událostí, které vznikly z nějakého streamu, z nějakých víc streamů. Jo, takže tímhle dokážu vlastně provést nějakou operaci join mezi nějakýma víc streamama. No a poslední ta operace je from kategorii, a to je, jestli si ještě vzpomínáte na začátku, kategorizace streamu, podle názvu toho streamu, to, co je za pomlčkou, tak je kategorie, tak já tady vlastně dokážu říct tomu, vem mi všechny události ze streamu, ze všech streamů, které patří do nějaké kategorie. No, takže tohle jsou možnosti, jak já dokážu vybírat ty události. Pak je tam nějaký event matching, takže to je vlastně zase nějaká možnost, jak detekovat
kterou událost tam zrovna zpracovávám a jak definovat funkci, kterou prostě mám spustit, když objevím v tom streamu nebo v té sérii těch událostí nějakou konkrétní událost. Takže je to jednoduchý příkaz when, má tam nějaké vzory, takže obvykle ten vzor je název, je typ té události. Takže v těch mých příkladech je nějaká událost temperature measured. To znamená, že bych sem dal do toho patternu, bych dal temperature measured a k tomu pak zadefinoval funkci, která se má vykonat v případě, že mi tenhle typ události přijde. Čili v podstatě dokážu tomu potom říct, že zpracovávám události z nějakého jednoho streamu, v tom streamu můžou být desítky typů těch událostí a tady já dokážu definovat, když mi přijde tenhle konkrétní typ události, co se vykoná za funkci a jak ovlivní vlastně ten stav, který tam nějak reaguje. Takže tohle je event matching. Jsou tam pak nějaké speciality, dokážu tam specifikovat zase, jak jsem mluvil o těch systémových streamech a takhle, tak to jsou nějaké speciální matchery, takže $init je právě jak kdyby možnost, kde já nastavím, kde já definuji funkci, která mi vytvoří ten počáteční stav té projekce. To znamená, z těch tří funkcí to byla ta funkce initial. A tady já dokážu tímhle definovat prostě to, co mi inicializuje stav před spuštěním té projekce. Pak je tam funkce any, respektive matcher any, a to zase znamená, když mi přijde jakákoliv funkce, teda funkce události, jakýkoliv typ té události, tak tahle funkce se spustí. No. Tohle jsou nějaké jako speciality. No, tím můžeme přejít k nějaké první ukázce, co to teda znamená, jak to vypadá. Myslím, že ono to pak je trošku přehlednější. Takže tady jsem udělal, snad je to trošku vidět, ještě řečím. Tohle je vlastně projekce, o které jsem už mluvil. Má za úkol mi spočítat, kolik tam mám v tom streamu událostí. Takže čte ze streamu temperatures. V tom streamu temperatures jsou uložené všechny události, které mi posílají ty měřáky. Jo, celá ta ukázka, abych to ještě shrnul, se týká toho, že máme datacentra, v těch datacentrech jsou servery, ty servery mají nějaké čidla, prostě teploty a posílají mi periodicky, dejme tomu každý 5 vteřin, mi pošlo událost, kolik zrovna tam ta teplota je. Tyhle události mi chodí do jednoho streamu, který se jmenuje temperatures. Čili from stream temperatures a potom mám matchování těch událostí. Takže when jako první věc je init, čili já inicializuju stav. Zajímá mě ten počet, při inicializaci ten počet je 0, takže jsem nějaký stav inicializoval na 0. Stav bude mít atribut count, ten je inicializovaný na 0. Když mi potom do toho streamu přijde nějaká událost, která se jmenuje, která je typu temperature measure, tak se mi spustí patřičná funkce, k tomu příslušná funkce a stane se vlastně jen to, že do toho stavu, který je tam sdílený, který kontinuálně se tvoří a upravuje na základě těch událostí, které v tom streamu jsou, tak se mi zvedne ten počet o jedničku. No. Takže tohle se spustí na všechny ty události v tom streamu, pokaždé se zavolá ta funkce, která zvedne ten počet o jedničku, a bude se to, pokud to dám jako, že to je kontinuální projekce, tak při každé té nové události se mi vlastně změní ten stav. Já vlastně potom přes to API dokážu přistupovat buď k těm událostem v tom streamu, nebo každý ten stream má ještě potom jako kdyby speciální úroveň, na kterém se dá přistoupit k tomu stavu. Takže já potom jako dokážu přečíst, kolik aktuálně tam těch událostí takhle mám. No. Tohle je jako úplně zase vykonstruovaná projekce, ten počet těch událostí by se zjišťoval jinak. No. Tohle asi by bylo zbytečný takhle dělat, je to jenom spíš na jako jednoduchá ukázka. Ale já to ještě tak začnu ukazovat potom rovnou v té databáze. Takže jak jsem říkal, abyste mi ještě tak připomněli, když mi nebudou fungovat ty projekce, tak tady si všimněte, že jsou tady nějaké systémové projekce. By category, by event type, stream by category, streams users. A ty systémové projekce, třeba to by category právě umožňuje
tu kategorizaci těch streamů. No, takže já, když tam pak mám ukázky právě, které používají ty kategorie, tak by mě nefungovaly, kdybych nezapal tohle projekce. U těch projekcí, ještě to jsem zapomněl říct jednu věc. I když je ta databáze ve verzi 3.0.2, teď aktuálně myslím, tak ty projekce jsou pořád dané jako experimentální věc. Čili v podstatě to nejzajímavější, co na té databázi je. To, co vlastně ten základ té databáze, tak je ještě v nějaké prostě experimentální fázi, kde teda opravdu jako lidi to používají v produkci. Nemají s tím úplně nějaký zásadní problémy, ale jsou tam chyby a prostě autoři se ještě od toho trošku jako mažou ruce a prostě nebudou řešit asi všechny problémy. Je to prostě experimentální věc. V té verzi 3.1, která bude snad do půl roku měla být, tak tam už by ty projekce měly být jako ne experimentální, ale opravdu jako dobře udělaný a stabilní. Takže já zapnu nejdřív teda všechny ty systémové projekce, abych se tady pak nedíval, že mi to nefunguje. Doba startu těch projekcí pak závisí na tom, kolik je tam dat. Takže tady teďka nebyly žádné data, takže to trvalo rychle. A já tady když tak ještě, protože jsem začal s úplně čistou databází, tak tam rychle naimportuju nějaký databáze, nějaký události. Tak, naimportoval jsem nějaké události a měl by se nám tady objevit stream temperatures. Takže když ukážu, co v něm je, jsou v něm nějaké události, a když nějakou událost rozkliknu, tak tady jde vidět, co tam chodí. Už jsem to tady na slidech. Je tam prostě, je to jednoduchý. Je tam jenom ta zóna, ve kterém se server nachází. Je tam označení toho serveru a je tam nějaká teplota. Takže teď jsem tam nahrál prostě pár událostí a začneme nad nimi budovat ty projekce. Takže ta první, dáme tam tu první projekci. A to je na zjištění počtu událostí v tom streamu temperatures. Takže je vždycky potřeba nějak tu projekci pojmenovat. Je tady místo na zdrojový kód, pak je potřeba zvolit, jestli je to, jak jsem mluvil o těch typech těch projekcí, ta jednorázová one-time nebo ta continuous. Takže já tam zvolím tu continuous. Další je tady možnost checkboxu emit enabled. To se zaškrtává v případě, že by to naše projekce vytvářela nějaké další události nebo dělala odkazy na události existující. Takže tam to dávat nebudu, protože tahle projekce jako kdyby nic nedělá vlastně, ta jenom generuje ten stav. Ale čili teď, když jsem udělal tu událost, tak ona se už automaticky spustila. A tady je potom vlastně vidět ten stav. Čili to znamená, teď aktuálně je tam nějakých 14 událostí. Kdybych tam poslal nějakou další událost, tak se zvedne to číslo. A na ten stav se dá takhle potom přes ty API dostat, dokážu to takhle číst, ale není to jako kdyby ten důvod, proč, není to jako kdyby primární důvod, proč bych měl z toho číst. Jo? Není to jako úplně ideální případ číst ten stav z toho. Ten stav je tady spíš pro nás nějaká pomocná věc a ten stav je spíš o tom, že na základě toho stavu se pak dají třeba generovat nějakou události a dá se dělat třeba ten komplex event procesing. Další věc, která je tam důležitá, je vytváření těch odkazů na existující události. V podstatě používá se na tom JavaScriptovém API funkce linktu. Má dva parametry, má parametr stream, do kterého chci uložit odkaz na tu událost a tu konkrétní událost. V důsledku toho volání toho příkazu to udělá to, že do nějakého vedlejšího streamu mi uloží v podstatě tu stejnou událost, ale nebude tam duplicitně ukládat ty data, ale ta událost bude jako ukazovat na nějaký jiný stream, ve kterém ta událost vznikla. Čili dokážu tím mohli dělat nějaké indexy, dokážu tím dělat ty odkazy mezi sebou, neduplikuju data, nepřibývají mi takhle velké množství. Používá se to tam jako relativně často. Já vlastně potom, když se pak pracuje s API, třeba s tím HTTP API, a já mám ty události, v nějakém tom atom pub feedu,
tak já musím parametrama říct, že chci v tom feedu mít i těla těch událostí, to znamená ty data, které v tom byly vidět, v tom streamu. Protože standardně tam vlastně zůstávám jenom takovou jako hlavičku těch událostí a každá ta událost má svůj odkaz. A já vlastně ideálně bych četl ty události tím, že pošlu dotaz do toho API na tu adresu té události a dostanu ty data. Ale samozřejmě, kdybych těch událostí měl hodně, tak na načtení z toho události bych musel dělat třeba 101 requestů, jeden na ten feed a dalších 100 na tu událost. Takže ono to umožňuje to, že dostanu data těch událostí už rovno do toho feedu. No a v souvislosti s tím indexováním, s tím linktu, je to ještě o tom, že tam je další parametr, který mu já řeknu resolve těch událostí. Takže on udělá to, že on, jen pro něj vlastně ta událost fyzicky neexistuje, pokud vznikla tím odkazem, tím indexem, a já když pušu ten parametr, aby udělal ten resolve, tak on se pak tváří, jakože ta událost, ty data jsou přímo v tom streamu, který teda jenom odkazuje na jiný stream, na nějakou existující událost. No, čili dá se to ještě takhle různě ovlivňovat. Čili díky tomu můžeme provádět indexaci, neprovádět tam duplicita těch událostí. Tady je na to nějaký obrázek, čili já mám nějaký hlavní stream temperatures. Pak mě zajímá rozdělit si ty streamy, nějak si kategorizovat. Takže jeden z těch streamů mám kategorizovaný podle serveru, takže server web 1, server web 2, a abych nekopíroval, nedělal duplicitní události, tak já vlastně ve streamu, ve kterém mám uložené události pro server web 1, tak mám udělané odkazy do hlavního streamu temperatures. No, takže na základě těch dalších příkazů toho API pak můžu zpracovávat zvlášť ty jednotlivé streamy, když mě bude zajímat nějaká projekce jenom pro konkrétní server, tak já díky tomu to takhle můžu udělat. Můžu zpracovávat jeden konkrétní stream, ve kterém ty události fyzicky ani nejsou a jsou tam vlastně na ty reference do nějakého hlavního streamu těch událostí. Tady u tohohle ještě potřeba říct, že ty příklady, jak já mám koncipované, tak jsou to ukázky. A pokud já bych měl nějaké servery, ze kterých mi chodí teplota, tak asi bych to udělal tak, že pro každý ten server bych měl svůj vlastní stream a ty události zapisoval rovnou do příslušného streamu. Nedělal bych to asi tak, že bych to zapisoval do jednoho streamu. Tady je to právě proto, abych mohl ukázat, jak funguje potom kategorizace těch streamů, jak fungují ty linkování mezi sebou a tak. Jo. Čili je to zase na tom konkrétním use case. Asi je spíš ideálnější mít pro každý ten server svůj stream a potom dělat joiny těch streamů, protože ta databáze to poměrně jako slušně optimalizuje. Ale jde to dělat i takhle a nebyl by v tom asi ani nějaký zásadní problém. Jo, takže tady na tom linktu, tady mám druhou ukázku. Ta je zase poměrně jednoduchá. V podstatě zase čte události ze streamu temperatures, kde mám všechny ty teploty. When any, to je taková zkratka, místo toho, abych tam psal when a použil tam nějaký ten jejich speciální matcher any, tak tohle je ještě další jako takový syntactic sugar, kde prostě tohle reaguje na každou událost, která mi tam přijde. A pak tam mám volání dvakrát toho linktu a vlastně díky tomu já vytvářím nové streamy a jsou tam streamy, které mi tam dávají události o těch měřeních, které se týkají jednotlivých zón, na kterých jsou ty servery uložené, takže v mém případě tam mám dvě zóny, Tokio, Irsko, takže budu mít příslušné streamy temperatures by zone. Jedna bude pro Irsko, jeden ten stream, druhý bude pro to Tokio. A další link tu dělá to, že na základě označení toho serveru mi vlastně vytvoří zase streamy podle toho, kolik tam mám těch serverů, ale budu tam mít odkazy do toho hlavně streamu temperatures. Takže tohle udělá, myslím, že tam mám v těch ukázkách dva servery, web 1 a web 2, takže mi to udělá dohromady čtyři streamy, jeden Irsko, tam jsou všechny servery, tam bude ten server, nebo tam budou všechny servery, které jsou v tom Irsku, pak mi to udělá Irsko-Tokio, zase všechno, co je v Tokio, a pak budu mít pro příslušní servery pro každý jeden stream. Takže zkusíme aplikovat tuhle událost, zkusíme aplikovat na události,
tuhle projekci. Takže zase založíme novou projekci. Tahle projekce zase dám kontinuální. A tady už potřebuji zaškrtnout emit enabled, protože budeme vytvářet odkazy na ty další události. Tak, projekce se spustila a teď vlastně výsledek té operace by měl být ten, že by nám měly vzniknout nové streamy. Takže tady jde vidět třeba stream temperatures by server web 2. Takže tady mám všechny ty události, které, všechny teploty, které mi to naměřilo z toho serveru web 2. Stejným způsobem mám tady třeba tu zónu Tokia, takže zase všechny servery, které jsou v Tokiu, tak by dávaly události, nebo události, které se stavují v tom Tokiu, by se dostaly tady do toho streamu. Tak, další operace, kterou to umožňuje, je funkce emit a ta nám právě dokáže tvořit ty nové události. Takže má tři parametry, zase stream, do kterého tu událost má vytvořit. Event type, zase prostě typ té události, kterou bude vytvářet. A event data jsou prostě data, kterou tu událost má. Není to zase nic jako složitého, funguje to v podstatě identicky jako link to, akorát tohle samozřejmě už vytváří jako data těch událostí, ukládá přímo do toho konkrétního streamu, kam to posílá. Takže na to tady mám další ukázku, ta už je trošku složitější, ale pořád ještě dostatečně jednoduchá. A já se snažím vyhodnotit, jestli náhodou některý ten server nedosahuje nějakých kritických teplot. Obecně asi bych v té aplikaci měl nějaký dashboard, na kterém by mi to hlásilo, že prostě v nějaké zóně někde v Irsku nějaký server prostě dosáhne nějaký kritický teploty a tak prostě tam asi budu muset udělat nějaký zásah nebo buď ho stopnout nebo nějak to řešit nebo se na ní dát pozor. Jo, čili tohle je taková složitější projekce, která už v sobě má mírně prvky toho complex event processingu. Obecně věci, které ten complex event processing řeší, jsou jako natolik složitý, že bych to asi tady jako do té ukázky nepojal, bylo by to opravdu jako masivní kus kódu, tak tahle je taková jako nejjednodušší. Má to teda zabezpečit detekci nějakých kritických teplot serveru. A tu detekci jsem založil na nějakých parametrech, zase, který jsem si jako vycucal z prstu. A je to o tom, že periodicky dostávám události, dejme tomu po každých 5 vteřinách dostanu událostnou teplotu. Pokud mi přijde u nějakého serveru, pokud mi přijdou dvě události, dvě nebo více událostí, kdy za sebou, kdy ten server dosáhl teploty větší než 70 stupňů Celsia, tak jsem vyhodnotil na základě tohohle, že prostě ten server má problémy. Jo. A chci na základě toho do nějakého streamu, který se jmenuje High Temperatures, chci emitovat novou událost, která mi identifikuje, v jaké zóně se to stalo, jaký server to byl. A z těch měření, které jsem udělal, to znamená zajímají mě nějaké dvě a více po sobě jdoucích měření, kdy ten server dosáhl ty teploty větší než 70 stupňů, tak si ještě do té události chci poslat tu nejvyšší teplotu, kterou jsem tam zatím naměřil. No. Takže celá ta projekce používá příkaz from kategorii, čili tohle je právě to, kde já používám kategorizaci těch streamů a zajímá mě ta teplota vždycky pro každý server. Vyhodnocuju ty teploty jakože pro server. Jo. Mohlo by identicky, ale to by asi už jsem týkal teplot, vyhodnocovat něco pro konkrétní zónu nebo něco, jak si rozdělím ty streamy, jak si je zkategorizuju. Takže tady to řeším podle kategorie temperatures by server. A tam pokud si pamatujete, tak ty streamy si pak jmenujou s pomlčkou a název toho serveru, čili tohle mi řekne, vemi všechny streamy, které jsou prostě mají název temperature by server a vemi postupně všechny ty servery a joinuje mi prostě ty události, které tam byly. No, takže pro všechny ty streamy z té kategorie temperature by server
respektive z těch kategorií, co v tom jsou, tak provádí to, že nejdřív zavolá funkci init, tam je nastaví počet těch událostí, který kontinuálně musí překračovat těch 70 stupňů, tak na nulu, tak mi nastaví maximální teplotu. A potom mám další funkci, která na základě události temperature measure zjišťuje, jestli ta událost, jestli ta teplota byla víc než 70 stupňů. Pokud ano, přičte do toho počítadla, kolik jsem těch událostí měl, tak přičte jedničku. Zároveň zjišťuje, jestli maximální teplota, kterou mám v tom stavu, jestli náhodou není ta událost překročená. Pokud ano, tak si uloží tu maximální teplotu. A dále zjišťuju, jestli jsem už někde u toho serveru viděl, jestli už vlastně tam šly dvě nebo víc takových událostí. A v případě, že ano, tak emituju novou událost, která jde do streamu high temperatures a která právě bere data o tom, které zóně se to stalo, jaký server to viděl a jaká byla ta maximální teplota z těch několika měření, které překročily zase těch několika měření, které byly za sebou po sobě a překročily těch 70 stupňů. Takže tohle by mi do toho streamu uložilo novou událost. V případě, že by mi přišla nějaká teplota, která už není větší než těch 70 stupňů, tak bych vyhodnotil, že prostě už to není žádná kritická teplota a zresetoval bych, jak kdyby tento počítadlo a zresetoval bych tu maximální teplotu. No není to úplně dokonalý příklad, protože teď, co se mi stane, tak pokud já detekuju dvě události, které jsou více než těch 70 stupňů, pak přijde třetí, tak mi vždycky to už bude emitovat další události. Mohl bych to samozřejmě vylepšit tak, že třeba pošlu tu událost jenom jednou a nebudu posílat s tou událostí, že ten server prostě mi teďka 5 minut poběží s nějakou kritičtější teplotou a já během těch 5 minut pořád budu po každý ty události prostě emitovat novou událost do toho streamu. To by všechno šlo zabezpečit. Nemám to tady jako implementovaný, je to vždycky o tom, jak si nadefinujete ty mantinely a ty restrikce, co ta událost má dělat. Čili tohle už jako zcela mírně zapadá do toho komplexního procesingu, protože tady už řešíme, neřešíme tady třeba čas, ale řešíme tady to, že musíme mít víc událostí, jo? Čili je to nějaká agregace, že jedna komplexní událost high temperatures agreguje v sobě dvě a více událostí, kdy ta teplota překračuje těch 70 stupňů. Čili už je to takový jako závěrek toho komplexního procesingu, ale ten komplexní procesing samozřejmě řeší mnohem náročnější a složitější věci. No. Nicméně takhle by se to dalo jako naprogramovat, ten kód jako na to, že to skoro nic nedělá, ještě může vypadat relativně složitě, ale jak jsem říkal, dají se tam inkludovat různé knihovny, takže třeba práce s časem by tady byla opravdu ošklivá. Kdybych potřeba vyhodnotit, že mi třeba ty události s tou teplotou, s tou vyšší teplotou chodí v období třeba posledních 5 minut, tak tam bych musel použít něco, čemu se asi říká timesloty, a musel bych pro každou tu událost nastartovat nový timeslot a řešit, který ty timesloty už jsou mimo těch 5 minut a který ještě ne, a z toho je jako v podstatě vyhodnocovat po každý nezávisle. Jo. Takže tady bych to používal na to nějaké standardní JavaScriptové funkce, tak ten kód by byl asi strašný. Jo. Ale na základě toho, že to můžu mít někde externě v knihovnách, který dokážu někde otestovat bokem a vím, že mi pak dělají to, co mají, tak tady pak ten kód už nemusí být nějak složitý. A můžu prostě, nemusím tady takhle definovat ty funkce, ale můžu si tam použít už jako kdyby volání nějaké funkce z nějaké knihovny, kterou jsem na začátku nainkluduju. No. Čili výhoda tohohle je, že já dokážu ten kód napsat prostě z 95% mimo ten event store. Dokážu tam je odladit a tady už mám jenom reakci na ty jednotlivé události a to zpracovává nějaký externí kód, který jsem si už odladil někde venku, někde mimo. No, čili není se toho potřeba úplně bát, že tady budou vznikat tisícový kusy kódu, prostě dá se to takhle, dá se tam zadat v podstatě jenom to, že na základě události se spustí nějaký externí kód. Tady teda ještě pustím tuhle projekci. Takže zase založíme novou projekci.
Zase to bude kontinuální projekce a zase emituje nové události. No, a výsledkem téhle projekce by mělo být to, že vezme všechny data z těch příslušných kategorií a vygeneruje mi to nějaký stream high temperatures, který tady je. A když se do toho podíváme, tak jsou tam, už je tam uložený víc těch dat, je tam uložený to, jak to vzniklo. Z čeho to vzniklo, jak jsem tu událost vygeneroval. A je vidět, že tady prostě mám nějakou teplotu maximální 79, což je tam asi jako největší měření, co toho serveru webba bylo. Čili kdybych chtěl udělat nějaký monitoring teplot, nějakou aplikaci na monitoring teplot v těch datacentrech, tak vlastně bych si mohl připravit takovéhle jednoduché projekce a potom se klientem připojit tady třeba na ten stream high temperatures, ten by dostával přes ty subskripce streamové, by dostával všechny události, které se do něj dostanou a já bych vlastně v reálném čase mohl ty události zpracovávat a třeba je zobrazovat na nějakém dashboardu, případně třeba reagovat tak, že pošlu nějaký mail nebo do nějakého systému monitorovacího prostě dám, pošlu nějaký příslušný data, který má mám jako zjistit, že má nějaký problém někde a vyhodnotí to. Jo, takže takhle třeba se dají dělat, myslím, že to tam dokonce někdo z lidí, co stojí za tím event storem, že mají takhle jako monitorovaný ten event store třeba na Hiosem nebo něčím takovým, prostě, že vlastně si tam dokážou napsat nějaký plugin modul, který jim ty systémové vlastně čte a nějak na to reaguje a nějak to dostává. Jo, takže tohle jsou jako dvě možnosti zhruba, co vlastně to umožňuje. Na jednu stranu, jako ty výrazové prostředky toho jsou poměrně dost primitivní, díky tomu, že to funguje na bázi toho JavaScriptu a dají se tam používat externí knihovny, tak je to poměrně mocný. A v podstatě dokáže to potom s pomocí těch klientů, dokážeme díky tomu investoru dělat poměrně dost zajímavé aplikace. Hodně lidí to používá právě třeba na ty různé integrace a tak. No, jak jsem už mluvil o tom domain driven designu, o těch boundary kontextech, tak vlastně ten event store původně vznikl tady v těch kruzích. Tam, kde oni v tom domain driven designu začali používat prostě ten event sourcing, tak to začali používat pak i na ty integrace mezi těmi boundary kontextama. No, takže jako je to poměrně jednoduché řešení s poměrně hodně možnost má a fantazii si na to nekladu. Já nevím, pokud jste někdy jako zkoumali nebo budete zkoumat ten komplex event procesy, tak tam už existují nějaké systémy, které to umožňují zpracovávat. Jsou to jako různý enterprise nástroje, dělají to firmy typu Typco a myslím, že Airbnb něco takhle jako mají. Případně existuje, myslím, nějaký javový open source nástroj, který se jmenuje Esper, který má nějaký svůj vlastní dotazovací jazyk, který je trošku podobný SQL, nebo dost podobný, a který ho rozšiřuje právě jako na dotazy typu najdi mi všechny události, které se staly během posledních 5 minut. No. Takže tam je pak nějaké rozšířitel SQL, že se tyhle dotazy dají jako relativně snadno udělat. Tak to poskytuje jako mnohem další věcí, spoustu dalších věcí. No, čili ten event store v podstatě umožňuje podobné věci jako tyhle systémy, komerční nebo open source. Je to další možnost, jak to dělat. Dělá to prostě v tom relativně rozznámém jazyku JavaScriptu, dělá to pomocí poměrně jednoduchého API, umožňuje to testování mimo, což ještě mě přivádí na myšlenku, že nebudu to teda ukazovat, protože to úplně jako neumím. Spíš by to zajímalo lidi, kteří pracují v tom JavaScriptu hodně. Ale on umožňuje v oknech, kam se zadávají ty projekce, on umožňuje spustit debug, který se pak debuguje třeba v Chromu pomocí toho debugeru JavaScriptu. Jak právě ty projekce jsou JavaScriptové, tak umožňuje v tom okně prohlížeče vlastně debugovat ty projekce, které běží na tom serveru. No. Takže dají se tam strkat jako breakpointy na různé místa a je možné si tu projekci jako takhle nějak jako odladit i takovým způsobem, když to nechcete testovat někde externě nějakým testovacím nástrojem, tak i takhle se to dá jako udělat. No. A tím jsme se dostali úplně na konec, takže jestli máte nějaké otázky k tomu event sourcingu, k tomu event
komplex event processingu, případně nějaké databáze, jestli vás něco zajímá, tak možná ještě chuť. Nebudete mít dotazy, tak řeknu, na co jsem to používal, na co jsem používal ten event sourcing. My jsme vlastně dělali nějaký startupový projekt s kolegou jedním, který měl, byla to jako webová aplikace, cloudová, na projektové řízení. Bylo to zaměření na žádnou jako konkrétní metodiku. A poměrně zásadní věc a důvod, proč jsme to postavili na tom event sourcingu, byl ten, že jsme chtěli vyhodnocovat všechno, co se v tom systému děje. To znamená, třeba pokud jste někdy vedli nějaký projekt, nebo samozřejmě každý asi byl součástí nějakého projektu, tak tam měli docela problémy v tom všichni, že při jednáních s klientem se třeba posouvaly termíny různých milníků, dodávek a takhle. Ty lidi si to řekli na nějakých meetingách a samozřejmě potom, když projekt skončil a vyhodnocovala se úspěšnost a klient měl doplatit třeba nějaké peníze navíc, tak nastaly hádky. Typu, vy jste nám ale tady 4 ty milníky jako dodali pozdě, jo, tak my vám jako nebudeme platit tady nějaký více práce, případně něco podobného. Jo, prostě dodali jste nám celkový řešení pozdě, milníky jste nestíhali, tak proč byste měli dostávat nějaké peníze navíc. No a protože právě ty posuny těch milníků často třeba nebyly problém dodavatele, ale problém toho klienta, protože něco nestihl zabezpečit, neměli dostatečné kapacity, a řeklo se to jenom na těch poradách a zapsalo se to bukvíkám, tak potom je těžké jako na konci toho projektu něco takového jako dohledat a říct tomu klientovi, jenom pozor, že jo, tady polovina těch milníků to byly zpožděny vaší vlastní vinou, jo, takže není důvod, proč byste nám neměli zaplatit víc práce. Jo. A, takže tohle vlastně projektové řízení bylo založené na tom, že se neměnil ten aktuální stav těch objektů, prostě těch objektech, těch entitách, co jsme tam měli, tak nebyl uložený ten stav a neměnil se jenom tenhle stav, ale prostě ukládaly se všechny události. Ta aplikace byla založená kompletně událostně a řízená událostně. Měla na tohle připravené i jako kdyby uživatelské rozhraní, takže to v podstatě nebyly takové ty klasické CRUD formuláře, kde se všechny data, prostě nějaké entity změní jedním formulářem a člověk pak neví, co vlastně jsme tam chtěli jako provést za změnu, prostě se ten formulář a propíše se do příslušného objektu. No, tak takhle to nefungovalo, bylo tam takzvané task-based UI a bylo to o tom, že každá ta operace, to bylo třeba to zmiňované posunutí toho milníku nebo nějakého termínu, tak vlastně byla samostatná operace, kde se vyplnilo datum a vyplnil se i důvod, proč se to stalo. No a na konci toho projektu, nebo ani ne na konci, ale prostě během toho projektu, v průběhu toho projektu se dalo jako kdyby vyhodnocovat na základě nějakého jednoduchého dotazovacího jazyka se dali dělat nějaké přehledy, jo, které právě tyhle věci umožňovaly jako zobrazovat. Takže nám vlastně ten event sourcing pomohl v tom, že tam byl vidět takový ten komplexní běh těch událostí v tom systému. Ty události jsme měli prostě kompletně uložené a kdykoliv, když by nás napadlo, tak jsme si mohli ty streamy přehrávat a mohli jsme na základě toho prostě vymýšlet různé další pohledy na ty data. Mohli jsme na základě nějakého požadavku nějakého klienta vygenerovat nějakou statistiku, kterou prostě, když jsme ukládali jenom vždycky ten aktuální stav, tak bychom nebyli schopni udělat a museli bychom složitě doprogramovat funkce a pak čekat, až se nazbírá nějaký jako dostatečný počet událostí nebo událostí, dostatečný počet těch změn, těch stavů, který bychom pak jako nějak zpracovali. Čili tohle nám umožňovalo dynamicky měnit ten systém, poměrně jednoduše ho rozšiřovat a v podstatě ono to i strašným způsobem zjednodušilo jako programování toho projektu. Protože na ty události, na tom událostním programování v podstatě se reaguje na ty události a poměrně jednoduše se dá předělávat nová funkčnost a implementovat další věci. Takže tohle byla taková naše myšlenka a to z toho, jak to dopadlo. A dopadlo to tak, že nikoho z těch potenciálních klientů tyhle věci nezajímaly. Při představování těm klientům jako se všem tyhle věci jako strašně vzali. Všichni prostě říkali, že bomba, to fakt se nám hodí, to budeme prostě používat. A pak, když se to nasadilo někde, tak jsme vlastně pak zjistili, že tyhle věci je vůbec nezajímají, že jim je to úplně jedno, že to používat nechtějí a naopak právě tím, že to bylo task-based UI, tak jim to přišlo, že je tam strašně moc jako složitých operací, kde byli zvyklí prostě vložit data ve formuláři a prostě
někam se to zapsalo a pak se to někde zobrazilo a žádný problém. Takže tam jsme jako silně podcenili takovou tu fázi toho zjišťování trhu a vymýšlení těch věcí. Vymysleli jsme komplexní řešení, ale tu funkci vlastně potom nikdo nechtěl. Takže to je ještě zároveň ten můj příspěvek k tomu, jak se dělají startupy a jak se hledat ke startupu. Čili, jestli nemáte nějaké otázky, klidně se ptejte. Já bych měl jeden dotaz, jak to obvykle lidi řešejí, když zaznamenávají události a běží to nějakou dobu a potřebuju třeba do té události něco nového přidat nebo něco mezi nimi mizí, jestli jakoby, když ještě tam ne, nebo jestli lidi prostě dám píšou JSON a pak se modlí k Bohu, aby tam něco bylo, nebo jestli jakoby vytvářím nový typ eventu pokaždý, když mění strukturu. No, jsou možnosti, jsou asi dvě možnosti zhruba. Takové jako jedna horší a druhá ještě horší. Je to obecně problém právě v tom, že samozřejmě tady řešíme, že to nemá schéma, jak je to ten JSON a takhle, můžeme si tam přidávat atributy, jaké chceme. Takže to, že se mi v budoucnu nějaká událost rozšíří, tak není problém, prostě se tam přidám příslušné atributy, ty data tam posílám. Problém je samozřejmě, když potom někde mám nějakého klienta, že, který má za úkol to nějak zpracovávat a on pak závisí na nějakém atributu. Asi obecně by se neměly z toho ty atributy dávat pryč. Případně by ty klienti měli být nachystaní na to, že ty atributy z toho zmizí. Takže tohle je spíš jako kdyby v režii těch klientů, kteří ty události konzumují. Problém samozřejmě bude, když tady máme na tom nachystané nějaké ty projekce a zmizel by nám nějaký atribut třeba, podle kterého dělíme ty streamy, podle kterých děláme ty indexy, tak to je horší, tak to zase samozřejmě se nedá nějak jako jednoduše vyřešit. Jo. To je zase prostě na disciplíně toho člověka, co to tam píše, že mi nezmizí nějaké ty události, anebo prostě se ty události nespracují. Druhá možnost jaká je, takže že neměním přímo atributy těch událostí, nepřidávám nové, neodebírám. To přidávání ještě jako relativně v pohodě, to odebírání je samozřejmě spíš zadělávání se na ty problémy, že mi pak přestane fungovat nějaká projekce. A druhá ta možnost je, že si udělám novou verzi té události, to znamená, my tady držíme ten typ té události, což je obvykle ten název, takže si prostě udělám tady temperature measure 2 událost, v tom to bude. A samozřejmě v projekcích já můžu jako zpracovat obě dvě ty události, ale když nějaká nová funkčnost bude založená na těch datech nebo na té úplně nové události, no tak já vlastně udělám to, že budu mít nějakou speciální projekci nebo nějaký speciální funkci, která bude zpracovávat ty nové věci jenom pro ty nové události, případně když najde nějakou starou událost, třeba ten pitch measure 1, nebo bez čísla, tak si nějakým způsobem dogeneruje ty data, které jsou v těch posledních, těch novějších verzích těch událostí, tak si je nějak jako rozumně dogeneruje. Mohlo by to být, asi mě nenapadá opět nějaký příklad, obecně něco, co můžu nějak jako dát nějakou defaultní hodnotu, a když je tam defaultní hodnotu, tak se chovám nějak potom dál, a když to má nějakou konkrétní hodnotu, tak prostě už se k tomu chovám jako k těm novým událostem. Obecně, pokud bych to používal jenom jako úložiště těch událostí v těch streamech a třeba používal to na nějaké ty integrační use case, kdy na to mám napojené ty klienty, no tak samozřejmě je to pak spíš záležitost těch klientů. Tohle by bylo jenom takové to tupé úložiště, které mi to prostě někam ukládá, umožňuje mi pak připojovat se na ty streamy a dostávat z toho data a ty klienti, kteří se na to připojují, tak by to museli jako kdyby si to řešit sami. Jo, ono, tohle samozřejmě není problém toho, té databáze, to je problém obecně třeba toho event sourcingu, kde se to takhle jako dělá. A ještě jsou nějaké další techniky u těch event sourcingových potom aplikací, a to je třeba to, že když tam se můžou dělat konverze těch událostí ještě. Já když třeba generuju nějaký stav, nějaké entity, přehrávám si ten stream, tak buď můžu zpracovávat ty události různě, budou se mi různě jmenovat, nebo můžu třeba ty události nějak verzovat, to znamená, to nemusí být ani v tom názvu té události, v tom typu, ale bude to mít třeba nějaký políčko verze.
A já pak můžu dělat něco, čemu se v některých frameworkcích říká, jak se tomu říká, no. Tak teď mi to úplně vypadlo to slovo. V podstatě to znamená, že provede konverzi jednoho typu té funkce na nějakou novější verzi. No. Čili, jo, už vím, jak se tomu říká jsem upcasting. No, prostě provede transformaci nějaké staré události na nějakou novou událost. To znamená, bude si tam muset domyslet třeba nějaký ty nový atributy, který má ta novější událost. Jo. Ale nemusí se na to reagovat až jako v programu, někde v kódu, kde zpracovávám ten objekt, prostě jenom tam, kde ho načítám, tak si můžu udělat sérii tady těch upcastrů a ty pak jako kdyby na to volám, na ty události, které mi přijdou někde z toho úložiště, tady dejme tomu z toho event storeu, tak já než vlastně přehraju tu událost na tom příslušném doménovém objektu, na té entitě, tak provedu upcasting všema těma zřetězenýma upcastrama a tím dostanu nějakou třeba poslední verzi té události, která se pak zpracuje na tom objektu. Jo, takhle myslím funguje, pokud by vás zajímaly nějaký frameworky, které to používají. Tohle se ještě se to hodně používá, a jestli jste slyšeli o CQRS, Command and Query Responsibility Segregation, ono to právě hodně souvisí s tím domain driven designem a tak. Existuje několik frameworků, třeba z toho JVM prostředí, prostě v Java a Scala a takhle. A tam je poměrně zajímavý framework, který se jmenuje Axon, a ten právě z toho právě používám to názvo slovy těch upcastů. Ten to tam má, tam prostě si to člověk jenom nadefinuje, používá tam z domain driven designu repozitory, které má za úkol mu vrátit tu entitu už prostě s tím správným stavem, přehrát události, takže tam se pak pro každý to repozitory se dá definovat, jaký upcastry, na který události on má. A on to vlastně jako transparentně to udělá a nezatěžuje tím potom mě jako programátora, prostě někde to tam nakonfiguruju a pak už je to tam navždy takhle jako zadrátovaný do toho. Takže ty frameworky to pak řeší různě. No. Ale čili není na to úplně nějaké, na tu otázku není úplně jednoduchá odpověď. Prostě je to o nějaké disciplíně, o verzování těch událostí. Funguje to úplně stejně jako u všech API, ať jsou to třeba soupový API, nějaké restové služby, prostě je to stejný. Nemá to schéma, tak je to takový podobný. No, chtěl bych se zeptat, dokážete si to teda představit, používat event store v bankovním systému na ty klasické operace? Dokážu si to představit celku dobře. Ono je docela problém, že v tom bankovním systému, který dělám já, tak to není událostně řízený. Takže tam mám opravdu jako, je to ukázka toho, jak si myslím, že by bankovní systém být dělaný neměl. Kde se prostě propisují ty data do různých objektů a já pak hledám, jak se mi tam nějaké data dostaly, co vygenerovalo, třeba to, že se mi připočítal úrok na nějakým úvěrovým účtu, tak kde se ten úrok jako vzal, no, proč zrovna takováhle částka. Je to prostě hrozná změť prostě funkcí, procedur. Teď se to ukáže do databáze, na těch databázích jsou různé triggery, každý trigger může něco udělat. Jo. Takže často, když se v tom hledají chyby, tak je boj, že já nevím, kde to vzniklo. Kdyby to bylo událostně řízený, tak mě by tam chodily události na ty kreditní debitní operace, dejme tomu úplně zjednodušeně. Zároveň by se tam mělo třeba jednou za den napočítat úrok, takže ten úrok by se napočítal někde, přišla by mi nějaká událost, pokud by se prostě tam dodržovaly ty identifikátory korelační a takhle, jo, nějaký ty cause ID, co tam bylo a tak, tak prostě já bych dokázal u každé té události zjistit, odkud mi přišla a proč se vygenerovala, dokázal bych na ně nějak adekvátně reagovat a vlastně jako ty funkce by se mi psaly krásně. Dokázal bych si na základě tady těch ukládání těch event streamů, bych si dokázal třeba jednoduše zdebugovat tu aplikaci, protože bych věděl, jo. Aplikace fungovala dobře, jo, na tom účtu to všechno probíhalo dobře, pak mi tady přišla nějaká splátka úvěru a najednou se to celý rozbilo. Takže já bych si přehrál všechny ty události ze všech těch streamů a do té doby, než tam přišla ta událost té splátky, tudíž bych dostal ten systém do toho stavu před tou splátkou, pak bych jenom pustil tu událost, že mi přišla ta splátka a jenom třeba, kdybych to krokoval, že ho něčem debugoval, tak bych si odkrokoval vlastně to, co se stalo na základě té události.
No, čili měl bych mnohem víc jako zjednodušenou práci, než teď, kdy to tam hledám po všech čertech a říkám si, který trigger se spustil, který podmínky zafungovaly, co se tam odehrálo, a často to jako zabírá podstatnou část prostě řešení toho problému, když problém je pak jako jiný. Já to znám, já jsem taky dělal v nějakém bankovním systému. Vím, co to je tam něco hledat. No. To je takový činnost. Čili já třeba u těch bankovních systémů si pak jako říkám, že kdyby si to dělal takhle událostně, mnohem jednodušeji, když se těm bankám zpracovávali různé reporty, které oni tam potřebují, vyhodnocovalo by se jim to líp. A co třeba takhle použití místo event store, třeba data log? Já ten data log úplně neznám, to se přiznám, že úplně neznám. Vím, že to existuje, vím, že to má nějaký docela slušný dotazovací jazyk, ale jako určitě by to šlo použít. Jo. Ono těch systémů na zpracování událostí je hodně. Tady v podstatě jsou teďka lidi, kteří na to používají messaging, jo, který si události posílají kafkou nebo prostě třeba nějakým RabbitMQ a takhle, pak to buhlí kam ukládá, něco s tím dělají, nějak to zpracovávají. Velké společnosti typu Twitter a takhle, že, nebo LinkedIn, jo, finanční společnosti, ty prostě zpracovávají obrovský stream těch událostí. Jo. Takže nástroje, jako kdyby na to jsou, nemusí to být nutně ten event store. Spíš u těch bankovních systémů jde o to, že by bylo fajn, kdyby takhle události fungovaly. Zjednodušilo by nám to asi dost práci. A do čeho už se to pak fyzicky bude ukládat, to už je docela jedno. Důležité je, že to budou události, že budou někde uložené. Takže ten systém bude mít své možnosti, v něčem se to bude dělat složitější, v něčem jednodušeji. Takže to by vás mohla zajímat, přednáška byla o nějakých typcích z Brazílie, kteří dělali bankovní systém v data logu. Jestli jste to někdo viděli, to bylo docela zajímavé, no. No, ono u těch obecně, nevím, to už sem asi nepatří, to se můžeme bavit pak o těch bankovních systémů. Oni se většinou zastarali, že jo, takže tam člověk nemůže. Vy měli příležitost to dělat od začátku. To je dobře, když někdo zaplatí. Máme potom problém v tom, že samozřejmě ty bankovní systémy, které jsou tady dlouho, tak mají sami o sobě takový obrovský množství funkcí, takový konfigurační možnosti a hlavně je zatím taková doba ladění těch systémů, je zatím taková spousta algoritmů finančních, který prostě když začneme na zelené louce a začneme dělat jenom splácení úvěru, počítání úroků, tak to budeme programovat měsíce, prostě než se dostaneme na ty možnosti, které mají ty vyspělé bankovní systémy. Ne? Takže než člověk nasimuluje všechny ty bugy, které to předtím bylo. Můžu to vrátit ještě trošku zpátky k tomu tématu, jak je to s podporou těch snapshotů? Ten event store, ten nemá žádnou podporu těch snapshotů. Znamená vlastně, ale přes ty projekce bych se asi mohl doprogramovat nějakým způsobem? Myslím si, že přes projekce by to šlo. Takže by to nebylo asi složitý. Případně ty snapshoty se dají dělat ještě, v podstatě je k tomu několik možných přístupů. Jeden z těch přístupů je třeba to, že mám takhle, měl bych takhle v tom event store třeba konkrétně uložený ty události jednotlivých doménových objektů a chtěl bych třeba, aby tam byl uložený vždycky jenom 100 událostí, pak se udělal ten snapshot. Tak bych mohl mít nějaký systém, který běží někde na pozadí. Je třeba připojený jako klient do toho event storeu. Periodicky si zjišťuje ty nové události a když jich napočítá 100, tak úplně do jiného systému, třeba do relační databáze nebo do dokumentové databáze třeba, uloží ten snapshot a já pak můžu fungovat tak, že v případě, že rekonstruuju stav toho objektu, té entity, tak si šáhnu do úplně jiného úložiště, tam si vemu ten snapshot, nastavím si ten objekt, ten stav toho objektu a pak si z toho event store vemu ty události. Takhle se to dá dělat. Jo? Případně druhá možnost je ukládat ty snapshoty přímo do toho event store. Já bych mohl mít třeba stream druhý, do kterého já si jako uložím událost a ta událost bude vlastně ten snapshot. Jo? Takže budu mít doménový objekt account a budu tam mít třeba account snapshot událost a tu budu dávat ne do toho streamu těch událostí, které se konkrétně dějou na tom účtě, na tom objektu. Ale bude to můj jako vykonstruovaný optimalizační stream, do kterého já si vytvořím nějakou událost snapshot, která nemá žádný jako biznisový potenciál, to nemá žádný význam.
má pro mě význam v té optimalizaci. A pak bych si četl vždycky ten stream těch snapshotů, dostal z toho ten poslední snapshot a z druhého streamu si přečet tu událost, ty události další. Jo, ale jde to dělat různě. No. Můžu, dokonce bych si mohl, pokud bych ten event store třeba používal jenom na ukládání a ne už na žádný zpracovávání, tak bych ten snapshot, tu událost toho snapshotu mohl uložit i k tomu přímo jako jednu z těch událostí, které tam běhají, ale to si už nemyslím, že by bylo úplně dál. Jo, ale dokonce ty snapshoty můžou být serializovaný někde na disku, jo, může to být v paměti v nějaké cache, že budu mít nakešovaný stav toho objektu a pak si nebudu jen z toho došáhnu pro ty nejdůležitější události. Jako fantazii se mezi nakladou, ty techniky jsou různý. No. Záleží, jak ta aplikace má být výkonná. Jinak já bych se to úplně nebál, já tam obecně to snapshotování má asi význam, až pokud jako mám tisíce těch událostí, no, možná miliony, to záleží na tom, jak často se ten příslušný objekt používá. A právě u toho bankovního systému bych si musel dělat každý den minimálně. No, ono, já si říkám, že... Představa, že to budu všechno přetáčet zpátky, co se stalo, jenom abych mohl dočíst peníze a věděl, jestli tam ty peníze má, tak... Přesně tak, no. Ono jako bankovní účet, na kterém by probíhalo tisíce operací týden třeba, tak což je poměrně jako malé číslo, no tak prostě ten samozřejmě budu muset nějak snapshotovat a budu... nebo to budu muset mít rozdělený ve víc streamech. Ono obecně, jo, on obecně v tom bankovním systému by asi neměl existovat nějaká entita, bankovní účet, která by měla všechny ty atributy, které ty bankovní účty mají, všechny ty možnosti, co tam jsou, to asi by být nemělo. Takže zase záleží to na tom návrhu, ale zrovna myslím si, že ten bankovní účet není úplně hodný příklad. Takhle, je to jenom, že to každý zná, zhruba tuší, jak to funguje, nebo jak by to mohlo fungovat, a tak je to takový, jako, takový vděčný typ příkladů. No to zase, jak tam třeba řeší verzování těch projekcí, že je to nějaký kód, který může být chyba, teď pořád s tím, ha, tady nemá být plus jedna, ale plus dva, nasadím novou verzi a teď co, že teď může to tam, že generuje to nějaký další streamy, může to generovat linky, jak se to tam to řeší, jako obecně, jestli já nevím, musíš všechno přegenerovat, jsou to nějaké nástroje. Projekce, no? Co se stane s tím stavem toho projekce, vlastně, když tu projekci zastavím? Ta projekce, ten stav se dá resetovat. Čili vrátí se jako do stavu, že... Třeba uložit ve smyslu, že prostě, když tu projekci zastavím, tak jsem ten stav někam... V podstatě on jako je uložený, čili tam se o ten stav nepřijde. Pokud je to ta kontinuální subskripce, tak by se asi o něj přijde mělo. I mezi restartem... To je dobrá otázka, to se teďka přiznám, že úplně nevím. A myslím si, že jo, že to persistuje jako stav těch projekcí. Ale nerad bych lhal, takže... ono obecně záleží, kolik tam těch událostí potom je. Některých těch projekcí není problém to pustit znova. To je asi ta odpověď na tu opravu příslušnou. Jako. Někdy by se mi vyplatilo tu projekci prostě zrušit kompletně a spustit ji třeba znovu. Případně se to dá nějak opravovat tím, že opravit ten kus toho kódu, případně nějak. No. Je problém asi u těch projekcí, které samozřejmě mi generují nějaké další události, protože pokud na základě chybného kódu vygeneroval nějaké špatné události, tak mám asi jenom... Ten event store neumožňuje ty události už měnit, jsou immutable. Takže mám asi jenom jednu možnost, a to je poslat nějakou kompenzační událost. To znamená, kdybych třeba na nějakým, je to stejné, jako se to dělá, když se tady bavíme o těch bankách, pokud bych chtěl něco správně a zaúčtoval třeba špatně nějakou transakci, tak tu transakci asi nevezmu a nevymažu ji, ale prostě pošlu nějakou kompenzační věc, to znamená, připíšu platbu, kterou jsem odečetl. Takže je to zase tady o tomhle. Prostě berte to tak, že ty streamy nedají se mazat, kromě těch příkladů, co jsem ukazoval, nedají se už měnit ty události, takže se s tím já musím vyrovnat a vyrovnám se tím jedině tím, že to budu kompenzovat. Nějak. Tak je to s nějakou prostorovou náročností, když každý 5 sekund zaznamenávám novou událost a budu to mít
deseti tisíců milionů jako zdrojů. No, záleží, kolik budou mít těch událostí, jak velký ty události budou. Ten event star má poměrně dost úsporný formát. Někde to tam dokumentaci mají, kolik vlastně jedna z těch událostí zabírá. Jenom jako myslím tím teď ty datové struktury, které tvoří prostě tu databázi. Jo, samozřejmě nemůžou ovlivnit, kolik zabírají ty data té události. Takže takový ty metadata, tak to je relativně malý, čili nemá to moc velký overhead oproti velikosti té události, ale když budu mít těch událostí hodně, tak to bude hodně. Díky můžu na to používat to odmazávání, anebo pokud chci prostě tohle to všechno zachovávat, tak bych mohl používat právě nějaký sharding nebo něco takového. Případně tam se jako kdyby promazávají ještě jako kdyby nějaký data který, a streamy, které jsou označeny ke smazání. Jo, ale ke smazání to označíš jenom vlastně tím, že nastavím nějakou maximální platnost toho streamu, dobu, po kterou to tam může být uložený, nebo maximální počet těch událostí, anebo tím, že smažu ten stream. No, jinak to jenom kontinuálně přibývá. Takže tam nedochází třeba to, co dělají relační databáze, zase ten počet těch dat nafoukne třeba 10x. Kvůli indexu a další prostě režim. No, prostě nafukuje se v podstatě jenom o ty události, které tam jsou. Jo, o velikost těch streamů. A samozřejmě pokud potom tam používáme to link tu a děláme ty indexy, tak samozřejmě, když jsou v nějakém streamu uložené tyhle kdyby odkazy, ty reference, tak ty zabírají mnohem méně místa, že, protože já obsahuji ty data, ale jsou jenom jako reference na nějakou existující událost. Čili tímhle se dá kdyby šetřit, těma odkazama se dá šetřit to zabrané místo. Případně tam je ještě problém v tom, že ta databáze je relativně mladá. Postupem času se tam budou přidávat právě nějaké jako různé způsoby, různé způsoby prostě jak to škálovat, jak tam třeba dělat ten sharding a takhle. Takže tam by to mohlo tohle potom řešit. Samozřejmě pokud ten sharding teďka můžeme dělat z toho klienta. V podstatě to znamená to, že já bych mohl každý ten stream mít uložený někde jinde. V nějakém jiném stroji, respektive v nějakém jiném klastru. Takže jediné, co tam teď nejde rozdělit, tak jsou právě ty streamy. Že? Prostě jeden stream je vždycky na jednom stroji. Možná to tak v budoucnu nebude, možná to bude nějak distribuovaný, ale aktuálně to tak není. Co nějaký MapReduce ve smyslu? Ty jsi tam ukazoval, že ten stream se dá zpracovat nějaký vlastně té leftfold, pokud bych to předměl. Tak nějaké, když to bude miliony, že, tak se už vyplatí to třeba rozkouskovat a každý ten, každou tu část pracovat paralelně na jiném stroji. No, tohle myslím jako nic takového zatím neumí. Myslím, že zatím jako kdyby ty projekce běží, je to asi naimplementované, takže to běží jako v jednom vládně. Že ten procesor, který zpracovává ty projekce, že je to jako kdyby jedno vlákno, je to taková prostě ta smyčka těch událostí eventů, kde on jako zpracovává periodicky to, co mu tam přijde a rozděl asi to bere prostě, asi se všechno stane a kontinuálně to upraví. Jo, takže nějaký mapping tam není úplně, že by to uměl rozdistribuovat prostě buď na jiný jádra procesoru nebo na jiný stroje, tohle tam asi úplně není. Předpokládám, že to bude zase jiný. Asi pokud tam bude o tohle zájem, tak to nějak implementovat budu. Jo, zatím je to jenom jako single event loop, je to jedna smyčka, která prostě těm jednom databázem musí to dělat. Asi by se to dalo, je otázka, jestli tam ten MapReduce vůbec potřebuješ. Jestli šikovným rozdělením do těch streamů prostě není možný tohle jako řešit nějak jinak ty případy. Asi by to musel být nějaký jako konkrétní případ, který by se mohli diskutovat, jestli jde řešit nějak jinak, jestli na to ten MapReduce potřeba, ale obecně MapReduce to teďka neumí, aspoň tam teda nevím. No, tak jestli už nemáte žádné další otázky, tak mě možná zajímá akorát, jestli někdo
přemýšlíte o tom, že byste to na něco použil, nebo jestli vidíte nějakou možnost použít jí třeba někde v práci, co děláte nebo tak. Protože, jak jsem říkal na začátku, je strašný problém v takovým odboru, kdyby se tohle používalo tady sehnat nějakou práci. Proč se to tady u nás jako nepoužívá. Ani zpracování těch streamů událostí v jiných systémech. Prostě je to v plenkách, někde se jede machine learning, který k tomu má docela blízko, ale jako je to dost problém. Jako je to celku šťastlivec ten, kdo se k něčemu takovému dostane. Takže... Kdybyste měli nějaký zajímavý projekt na tohle, určitě napište, minimálně by mě zajímalo, na co to kdo použije. Já myslím, že my bychom to využili. Kolega jsem se na to chtěl podívat právě. No tak jo, tak pokud nemáte nějaké další otázky, tak díky za pozornost. Doufám, že vám to snad něco dalo, nebo že aspoň máte podnětí o tom, že to existuje. Tak jo, díky.